Dobrý den, já vás vítám na dnešním bloku expertů, stejně jako dnešní přednášející paní doktorku Hanku Landovou, která vám dnes poví něco bližšího o informačním vzdělávání a poví vám o svých zkušenostech, které sbírala v posledních letech ve Spojených státech amerických a podělí se s vámi právě o ty nabité znalosti a zkušenosti. Takže já jí tímto předávám slovo a přeji příjemnou přednášku. Já děkuji za úvod a děkuji i za pozvání tady na blog expertů. Dneska to je pro mě v lecčem snové, v něčem staronové. Před Brně jsem přednášela asi, když jsem byla těhotná se svojí dcerou, která je teďka 4 letá, takže si to můžete spočítat. A je to úplně nové v tom, že mám tady to zařízení, rozhodla jsem si to vyzkoušet ze dvou důvodů, protože když mluvím, tak celkem dost máchám rukama, což by s klasickým mikrofonem muselo moc dobře fungovat. A taky jsem vždycky chtěla být lektorka aerobiku, nikdy se mi to nepodařilo, tak teď prostě tak trošku připadám. Tak, ale teď už vážně, jak už tady bylo řečeno, dnešní téma, nebo ta dnešní přednáška bude věnovaná problematice informačního vzdělávání. Pokusím se vám shrnout některé základní koncepty pro ty z vás, kteří se v té problematice nepohybují každodenně, nebo ještě třeba neabsolvovali žádný speciální předmět věnovaný problematice informační gramotnosti a informačního vzdělávání. A potom bych ráda vás seznámila, nebo vám představila svoji ideu takového velmi dobře propracovaného systému informačního vzdělávání, jeho základní body, to, jak jsou propojené, jakým způsobem se navzájem ovlivňují a jak se ty jednotlivé prvky v současné době, jakým způsobem, jakým směrem, jak se směřují, jaké jsou nejnovější trendy. A mám pro vás připravené i některé ukázky, jako je malé případové studie některých zajímavých projektů v oblasti informačního vzdělávání. Jak bylo tady řečeno, a už to vlastně bylo anoncováno i v té upoutávce na tuto přednášku, kterou jsem viděla, že je na stránkách ISKU, já jsem posledních několik let strávila v zahraničí, jeden rok byl ve Spojených státech a 3 roky v Kanadě, v Torontu. Já jsem jenom tak, jaksi reakci na to, že vlastně už tady tu informaci víte, jsem si připravila jenom tak pro ilustraci na začátek 4 obrázky pro vás, jeden z kampusu University of North Carolina v Chapel Hill, kde jsem strávila v rámci Fulbrightova stipendia 1 rok na School of Library Information Science. Tady to je panorama Toronta. Tady to je Quebec City, to tam mám proto, že tam jsem měla možnost navštívit konferenci, vlastně výroční konferenci IFLA, která v té době byla zaměřena hodně na problematiku informačního vzdělávání. A vlastně, co mě nejvíc oslovila, byla problematika hodnocení efektivity programu informačního vzdělávání. O tom se dneska taky zmíníme. A tohle je obrázek z Chicaga, kde vlastně jsem byla na konferenci Americké knihovnické asociace. A zase některé ty věci, o kterých tady dneska budeme mluvit, vlastně, nebo k některým těm věcem a těm myšlenkám jsem byla inspirována na této konferenci. Já se problematice informačního vzdělávání věnuji asi tak 12-13 let. Inspirací pro jaksi nové úvahy v téhle oblasti pro mě praxe ve Vysokoškolské knihovně, pracuji ve studijním a informačním centru České zemědělské univerzity. Takovou jednou velkou částí té mé práce je také působení v odborné komisi Asociace knihovny vysokých škol České republiky, ještě dneska o ní tady bude řeč. Práce na různých projektech, i mé tedy doktorantské studium, které jsem zakončila prací vlastně vzdělávací aspekty informační vědy a informační profese, takže tam zase je hodně těch věcí zahrnutých. Učím na Ústavu informačních studií a knihovnictví v Praze na Filozofické fakultě předměty spojené s problematikou vysokoškolských knihoven, komunitní funkce knihoven, vzdělávací funkce knihoven a bibliopedagogika. Plus ty zmíněné zahraniční cesty, konference, které bývají celkem takovou jako nekonečnou a spolehlivou inspirací. Na úvod té odborné části našeho dnešního setkání bych vám chtěla představit některé základní koncepty, ze kterých budu vycházet
v tom dnešním povídání a chtěla bych, abyste se v nich orientovali, aby potom jsme byli schopni teda všichni navázat těmi nejmodernějšími trendy a základními koncepty, základními nějakými projekty, jako konkrétními příklady. Takže první ten koncept je vlastně informační gramotnost jako taková. Potom proces informačního vzdělávání, řekneme si více. Zmíním se o tom, jak souvisí další služby knihoven, tedy referenční a rešerční služby s problematikou informačního vzdělávání. Řekneme si něco o pojmu učící knihovník a už to zmíněné hodnocení efektivity projektu informačního vzdělávání. Zamyslíme se nad tím, proč je to důležité, k čemu je to důležité, jak vlastně nám to může pomoct v rozvoji našich programů informačního vzdělávání. Protože je to téma velmi široké, mohli bychom tady o něm mluvit mnoho hodin, nejenom tu jednu hodinu, tak já chci předem, tedy jaksi anoncovat, že se zaměřím především na prostředí vysokoškolských knihoven a pokud budu mluvit o zahraničních zkušenostech, tak to tedy budou zahraniční zkušenosti severoamerické, tedy z prostředí Spojených států a Kanady. Ti z vás, kteří se zabývají nebo zajímají o jiné typy knihoven, nebo máte zkušenosti z jiných států v rámci třeba svých studijních pobytů, jste navštívili jiné země, tak můžete porovnávat, určitě najdete odlišnosti, najdete nějaké paralely, je tam možnost jednotlivé typy knihoven se mohou od sebe navzájem inspirovat a mezi sebou diskutovat a vždy je to pro celou tu problematiku přínosné. Takže začneme tím termínem informační gramotnost. Většina z vás asi se s tím termínem setkala i v té anglické podobě information literacy. Ten pojem je poměrně velmi dlouho používaný, jeho první výskyt byl v 70. letech, ale ta definice toho pojmu se velmi proměňovala. Vlastně vycházelo to ze začátku pouze z té představy, že je třeba tedy zorientovat se v informacích, správně si je vyhledat a nějak je použít. V průběhu let se k této definici, takové té základní, nejužší, k této definici informační gramotnosti přidali i jeden úvodní bod a závěrečný bod, a to je důležitost vlastně uvědomění si své informační potřeby. Tím vlastně všechno začíná a my musíme, nebo každý ten člověk, který chce být považován za informačně gramotného, si musí být vědom toho, že tedy má potřebu informací a že právě informace jsou tím, co mu pomůže vyřešit nějaký jeho problém. Ať je to jakýkoliv, může to být vědecký problém, může to být ten problém, že potřebuje vědět, co večer dávají v kině. Jo, je to velmi, opravdu ten pojem se dá aplikovat velmi, velmi široce. Takže to je ten úvodní prvek, výchozí prvek, který byl přidán k té definici a ten závěrečný je jaksi prvek etického využití těch informací. To je část tedy definice informační gramotnosti, která byla přidána až v posledním desetiletí, ve chvíli tedy s rozvojem informačních technologií a s otázkou problematiky plagiátorství a vůbec etického využívání informací se ukázalo, že to je nedílná součást tedy toho konceptu informační gramotnosti, že pokud člověk si sebe krásněji najde informace, zpracuje si je a nějakým způsobem je umí prezentovat, tak když to neudělá etickým způsobem, bude opomíjet základní věci citování a podobně, tak to prostě není úplné. Není to člověk, který by byl kompletně tedy informačně gramotný. Objevily se i diskuze dokonce, jestli je třeba vůbec ten zvláštní pojem informační gramotnost, jestli by vůbec se neměl jenom redefinovat pojem gramotnosti jako takové, ale zatím tedy jsme v té fázi, že opravdu ještě oddělujeme tedy takovou tu čistou gramotnost a tu gramotnost informační. Takže ten termín je pořád aktuální a poměrně často se používá. Trošku problematičtějším termínem, zejména v českém prostředí, je pojem informační vzdělávání. Ten pojem je tedy český, v angličtině existuje jeho ekvivalent information education, ale ten není tak často používaný, jako je používaný termín informační vzdělávání u nás. Ten termín považujeme jako, nebo chápeme jako proces k dosažení informační gramotnosti, a na přelomu tisíciletí v České republice proběhla poměrně taková
žhavá diskuze na to, jakým termínem vlastně tento proces popisovat. Obě možná jste slyšeli termín informační výchova, informační příprava a k těmto dvěma přibyl ten termín informační vzdělávání. Bylo mnoho zastánců toho termínu informační výchova, ve veřejných knihovnách, ve školních knihovnách, při práci s dětmi nebo vůbec hodně mladými lidmi, třeba i na středních školách, na vysokých školách a mezi vysokoškolskými knihovníky, ale proti tomu termínu informační výchova byla obrovská vlna odporu, že pokud oni s tímto termínem přijdou na vysokoškolské studenty, nemluvě o pedagozích, tak tedy budou vyhozeni oknem, protože kdo chce být na vysoké škole vychováván. Takže ten termín informační vzdělávání byl tedy po dlouhé diskuzi zvolen jako takový poměrně neutrální a vlastně zastřešující termín i pro tu informační výchovu. Já jsem ještě zmínila ten termín informační příprava. Ten byl taky vlastně celkem takový jaksi použitelný, akceptovatelný, ale z určité skupině lidí se zdal příliš jaksi jako nevystihující kompletně celý ten aspekt, všechny ty aspekty toho informační gramotnosti, že příprava je opravdu spíš taková ta řemeslná část, třeba vyhledávání v databázích a podobně, ale nevystihuje ten proces dokonale. Já tam mám poznámku té odborné komisi pro informační vzdělávání a informační gramotnost Asociace knihoven vysokých škol. Já už jsem ji zmínila. Tak tohle je v oblasti tedy vysokoškolského knihovnictví v České republice vlastně je jedna taková asi nejdlouhodoběji pracující platforma, na které se teda setkávají knihovníci z vysokoškolských knihoven a řeší právě problematiky informačního vzdělávání, informační gramotnosti a vlastně odsud vzešly impulzy pro definici informační gramotnosti, pro definování standardů vysokoškolského studenta informačně gramotného. Vznikla tam koncepce pro rozvoj informačního vzdělávání na vysokých školách a vlastně je to jaksi taková pracovní skupina pro tuto problematiku. Jelikož tedy máme vzdělávací služby knihoven, chceme zvyšovat informační gramotnost našich studentů, ale vlastně to není jediný typ služeb, který ke zvyšování informační gramotnosti studentů na vysokých školách a nejen studentů i pedagogů přispívá. Všichni si jistě znáte referenční, rešerční služby. Já bych vám je ráda dala do kontextu těch služeb vzdělávacích, aby jsme věděli, jakým způsobem vlastně se vymezuje referenční knihovník proti učícímu knihovníku. O tom termínu učící knihovník se budeme bavit za chvilinku detailněji. Jakým způsobem vlastně, jakou roli hrají rešeršní a referenční služby v době, kdy se tak jaksi razantně rozvíjí právě informační vzdělávání. Existují mnohé studie, které velmi zajímavě popisují, jak se mění struktura rešeršních a referenčních služeb, respektive rešeršních a referenčních dotazů, ve chvíli, kdy knihovna začne velmi intenzivně rozvíjet služby v oblasti informačního vzdělávání. Často v úvodu, a to už teďka pravděpodobně není případ ani žádné z českých knihoven, ale v době, kdy teda se začínalo, tak knihovníci, kteří do té doby dělali rešeršní služby, měli strach, jestli vlastně jim neubyde práce, jestli se nestanou zbyteční tím, že vlastně ti studenti budou všechno umět, protože se všechno naučí. Ukázalo se, že tomu tak není. Těch rešeršních dotazů například ze strany studentů neubylo, ale to zároveň neznamená, že ty vzdělávací služby nebyly úspěšné. Ono jich sice neubylo, ubylo jich velmi jenom málo, ale změnila se úplně struktura těch rešeršních dotazů. Studenti chodili s velmi takovými už jako sofistikovanými dotazy, s takovými zapeklitými. Vlastně ve chvíli, kdy oni vyzkoušeli všechno, co se naučili a dostali se do ústích, tak teprve tu chvíli ještě za tím rešeršérem, takže jemu zase zodpovědět ten dotaz a pomoc jim zabralo daleko více času, než když chodili s těmi jednoduchými, vlastně, které předtím, než absolvovali nějakou výuku, nebyli schopni zvládnout. Takže
Jenom abyste věděli, často rešeršní knihovníci, nebo rešeršéři a referenční knihovníci, z nich se vlastně rekrutovali ti knihovníci, kteří potom učili, protože se začínalo především s výukou vyhledávání v elektronických informačních zdrojích, i když u toho nekončíme. Řekneme si za chvilku, že se vlastně ta výuka týká daleko širšího spektra téma. Takže jsou to referenční, rešerční a vzdělávací služby v knihovnách se velmi jaksi silně ovlivňují navzájem a je třeba tedy se všemi třemi počítat. A teď bych se ráda dostala k tomu termínu učící knihovník. On v češtině zní trošinku tak jako možná ještě neobvykle, i když už se vyskytuje a lidé ho používají. Není to, že knihovníci učí, se vlastně snaží vzdělávat se uživatele, není žádná novinka. Akorát v posledních 10, možná v zahraničí 15 letech se tahle role velmi jasně vymezuje, klade se na ní větší důraz, více se přemýšlí o kompetencích těch učících knihovníků a získávají silnější pozici v rámci knihovny a v rámci knihovních služeb. Vidíte tam dva termíny, teaching librarian a teacher librarian. Zajímalo by mě, jestli někdo z vás zná rozdíl mezi tady těmi dvěma termíny. Troufl by si někdo odhadnout, co tam je za záludnost? Jsou to termíny, se kterými tady se setkáte tady v anglicky psané literatuře. Teaching librarian je to, o čem jsem před chvilinkou mluvila. Ten knihovník učící, knihovník, který se podílí na vzdělávacích službách knihovny. Teacher librarian je termín velmi podobný, co se týká tedy jaksi znění a podoby. A především v americkém, nebo tedy severoamerickém knihovnictví je to jasně vymezená pozice knihovníka ve školní knihovně, myslím ve školní, základní a střední školy. A teacher librarian je to proto, že člověk v této pozici musí mít dvojí vzdělání. Musí mít, vlastně kdybych použila českou paralelu, tak je to, musí mít vystudovaný tedy magisterský obor na pedagogické fakultě a plus ještě magisterské studium na knihovnické škole. Takže on je opravdu teacher, on je opravdu učitel a librarian. Tak jenom abyste se, někdy se to plete, tak jenom abyste věděli, když na ten termín narazíte, že je to opravdu termín, který se vztahuje k jistému konkrétnímu prostředí těch školních, myšleno tedy knihovna, těch školních knihoven, tedy knihoven na základních a středních školách. Tím, jak vlastně roste, já jsem říkala, že roste úloha těch učících knihovníků v prostředí vysokých škol, ale jistě to platí i ve veřejných knihovnách, rostou jejich kompetence, rostou nároky na vlastně jejich kvalifikaci, často mají nějaké opravdu absolutně nějaké lektorské dovednosti, kurzy lektorských dovedností, případně nějaké pedagogické minimum. Tohle všechno, alespoň dosud zahraničí, myslím, že to začíná platit i v České republice, to všechno přispělo vlastně k jakési vylepšení postavení knihovníků v rámci třeba univerzitního kampusu. Často mají možnost užej spolupracovat s pedagogy, budeme se o té spolupráci bavit za chvilinku a tím se vlastně stávají jaksi rovnocennými partnery a všechno to přispívá jaksi k celkové lepší pozici postavení knihovny jako takové v rámci té univerzity. Tady jenom existuje spousta modelů a takových definic, jak velké kompetence by vlastně měl mít tedy ten učící knihovník. Tohle je jenom jeden takový, ten nákres je takový jako přehledný, myslím, že tam celkem je jako zaneseno opravdu všechno, co je třeba. Je to nákres, tedy Judith Peacock, je už vlastně 10 let starý, ale myslím si, že do jisté míry jako nepřekonaný. A vlastně vidíte, jaké dovednosti nebo jaké kompetence by ten teaching librarian měl mít, od toho, že je tedy schopen si sám vytvářet ty kurzy, všechny ty učební materiály po obsahové i té formální stránce,
po stránce formátu, musí být schopen vlastně to předat, učit, mít teda nějaké ty lektorské schopnosti a pak jsme tam u toho hodnocení, vlastně sám zhodnotit, jaký dopad ta jeho výuka měla, jakým způsobem ovlivnil ty své posluchače a podobně. A pak jsou tam na té vnější kružnici jsou jeho nějaké technické dovednosti, musí samozřejmě vědět, o čem přednáší, musí znát ten obsah a ta profesionalita vlastně patří k jakékoliv práci. Takže to je jenom tak, že vlastně, abyste viděli, že opravdu ta pozice se hodně vymezuje, velmi jaksi je strukturované pojetí toho, co si pod tím termínem učící knihovník představit. Vlastně poslední ten z těch základních konceptů, které bych vám ráda přednesla nebo představila, je právě to hodnocení efektivity informačního vzdělávání. Je to velmi důležitá otázka, často bych řekla jedna ze stěžejních, ale paradoxně především, nejen v České republice, i v zahraničí, byla opravdu po dlouhou dobu opomíjená. Řešilo se, koho učíme, co učíme, jak to učíme, odučíme a konec. Jsme rádi, odučili jsme, byli jsme v kontaktu se studenty a tím to končilo a zase jsme začínali vymýšlet nové kurzy, nové přednášky, nové semináře. Hrozně dlouho se neřešilo, jakým způsobem vlastně poznáme, jestli to, co děláme, děláme dobře. Jestli ty studenti se něco zapamatují, jestli volíme tu správnou formu, jakou ty informace předáváme, jestli se zaměřujeme se správnými obsahy na ty správné cílové skupiny a podobně. Takže ta otázka vlastně toho dopadu informačního vzdělávání, to jestli nestrácíme čas, neplýtváme čas studentů i náš, energii, potažmo tedy i peníze, tohle je věc, na kterou je třeba se zaměřit, je to samozřejmě výborná zpětná vazba pro ty vyučující, pro ty knihovníky a bohužel, nebo bohudík, velmi kvalitní zpětná vazba a i jaksi propracovaný systém hodnocení efektivity toho informačního vzdělávání nám může poskytnout perfektní argumenty pro to, proč dál to informační vzdělávání rozvíjet na té naší škole. Já tam mám sice v závorce nerozvíjet, ale takový argument byste v podstatě nikdy nedostali. Ze všech studií vždycky vyplývá, že pokud studenti projdou nějakou formou výuky, tak vždycky to prostě vylepší jejich znalosti, vylepší to výstupy potom ve smyslu nějakých seminárních prací, bakalářských, diplomových prací a podobně. Takže pro knihovnu to hodnocení efektivity, ta zpětná vazba, kterou mají, je vždycky velmi příznivá. A jak jsem říkala, to, že my víme, jakým způsobem ty studenti reagovali, řekněme, na nějaký online tutoriál, nebo jak reagovali na prostě přímo, jak si z očí do očí přednášku v malé skupině, u počítačů, bez počítačů. Všechno tohle nám pomůže lépe na míru uší všechny ty vzdělávací aktivity, která ta naše nebo ta dotyčná knihovna poskytuje. Takže tohle, teď jste slyšeli takové ty základní koncepty, co všechno vlastně z čeho budeme dneska vycházet po zbytek toho našeho povídání. A teď bych vám ráda představila, co vlastně, jaké jsou novinky v informačním vzdělávání, jakým způsobem některé ty prvky, které proces informačního projekt, program informačního vzdělávání tvoří, jakým způsobem se vyvíjejí, jaké jsou ty nejnovější trendy a případně nějaké konkrétní projekty. Ještě jsem chtěla říct, kdyby náhodou bych něco řekla, nerozuměli byste, nebo byste měli už tomu konkrétnímu, co říkám, nějakou otázku, klidně se ptejte v zaběhu, nemusíme to nechávat až nakonec, klidně se ozvěte. Tady na tomhle obrázku vidíte, co všechno vlastně patří pod informační vzdělávání, co tvoří kvalitní a komplexní program informačního vzdělávání. Mluvíme teď tedy o prostředí vysoké školy. Jsou tam lidé, to informační vzdělávání nějaké obsahy a formy, využíváme technologie, jsou tam velmi důležitá spolupráce a dostaneme se i k tomu, jak může
dobře, mohou dobře jaksi naplánované a vytvořené prostory, třeba v rámci vysokoškolské knihovny, zase podpořit ty dopady toho informačního vzdělávání, podpořit rozvoj informační gramotnosti. Takže začneme od lidí. Já jsem tam pro sebe tedy vybrala 4 takové hlavní skupiny lidí, kteří vlastně jsou klíčovými takovými hráči v oblasti informačního vzdělávání na té dané vysoké škole. Samozřejmě jsou to studenti, jsou to pedagogové, byť to často nechtějí připustit, jsou to knihovníci a velmi důležitou roli hraje vedení vysoké školy, takovou tu jaksi požehnávací, či naopak brzdnou. To už záleží tedy na míře a úspěšnosti diplomacie, především knihovny. Těm studentům. V současné době je velmi diskutovaná otázka těch různých generací. Určitě jste slyšeli o generaci X, generaci Y, generaci Z. Jaká jste generace? Co si myslíte? Z těch 3 písmen, X, Y nebo Z? Já myslím, že většina z vás tady bude Y. Zetka to ještě nemáme, ty se narodili tak před 10-11 lety, ty nejstarší, takže ty tady ještě nebudeme mít. Možná tady budeme mít pár X, ale velmi mladých X, když tak. Takže i v knihovnické odborné literatuře najdete mnoho článků, které se zabývají jaksi definicí nebo charakteristikou těch stávající generace vysokoškolských studentů, to je teda ta generace Y, takže jste slyšeli Generation Y, anebo Millennials se jim říká také, protože se narodili do přelomu tisíciletí. Jsou tam rozebírané, v těchto publikacích jsou rozebírané jejich charakteristiky, jak se vymezují vůči teda té předchozí generaci X. Teď už jsem právě narazila na články, kde už zase se Z vymezuje vůči Y a jaká bude, jak vlastně až začnou ti ta Zka přicházet na univerzity, tak jaká to bude pro pohroma, pro vysokoškolské knihovny, protože jsou to děti, které mají ten už prostě vrozený a získaný později téměř všechny ten deficit pozornosti a takové všechny ty poruchy z toho, jak je obklopují samé technologie a nepřečtou už si knížku a podobně. To samozřejmě do jisté míry asi ta generalizace jako je přehnaná. Každopádně je určitě zajímavé tyhle věci studovat a vlastně znát své uživatele. Vědět, že na studenty 18-19 let, kteří teďka nastupují na vysokou školu, prostě budou fungovat úplně jiné věci, než fungovaly na jejich kolegy před 10-15 lety, nebo možná i před 5 lety. Že na to informační vzdělávání, ke kterému tady se zpět vrátím, budeme využívat jiné nástroje, jiné formáty, jiné technologie. Takže tohle je hrozně důležitá věc. Musíme vědět, jakým způsobem čtou, pokud čtou. Jestli čtou text radši z papíru, nebo z knihy, nebo z obrazovky. Jestli používají počítače klasické, nebo už všichni iPady a všechny tady ty podobné nástroje. Takže tohle je věc, která je hrozně důležitá ve chvíli, kdy chceme tedy opravdu vytvořit kvalitní program informačního vzdělávání. Co se týká pedagogů, ti jsou často velikou komplikací pro knihovníky, mluvě tedy z osobní zkušenosti, ale mohou být skvělými spojenci, a každopádně jsou prostě nedílnou součástí toho, aby jsme studenty mohli kvalitně vzdělávat v oblasti tedy práce s informacemi a té informační gramotnosti. Uvedu jeden konkrétní příklad. Cirka před 5 lety odborná komise IVI, kterou jsem zmiňovala, provedla pilotní průzkum úrovně informační gramotnosti studentů na vysokých školách. Bylo to na několika fakultách, na několika vysokých školách. Byl udělaný speciální dotazník, speciální bodové hodnocení, byla stanovena hypotéza, která nastavila hranici,
řekněme třeba 70% bodů, která byla tady hranice pro dosažení nějaké tedy si informační gramotnosti, a čekali jsme na výsledky. Výsledky byly hrozně zajímavé, především v tom, že naprosto nejlepší ze všech škol a fakult byla jedna malinká fakulta v Českých Budějovicích, tedy ještě biologická fakulta, dneska už přírodovědecká fakulta. Jejich studenti v tom průzkumu dosáhli, jejich magisterští studenti dosáhli takových výsledků, jakých nedosáhli doktorandi na většině těch ostatních zkoumaných škol. A my jsme prostě si říkali, proč takhle dopadlo, když jsme se bavili s knihovníky a potom posléze i s pedagogy z té biologické fakulty, tak se ukázalo, že naprostá většina pedagogů na té biologické fakultě zároveň působí jako vědečtí pracovníci na biologických ústavech Akademie věd, které prostě s tou fakultou sídlily v jedné budově. Takže oni vlastně od prváku vedou ty studenty k vědecké práci. Práci se zdroji, tak jako pracují oni sami, ti pedagogové a vědečtí pracovníci. Takže se ukázalo, že ten prvek těch učitelů, těch vysokoškolských pedagogů v rozvoji informační gramotnosti je strašně důležitý a opravdu je nelze obejít a nedávalo by to smysl. Za chvilku se budeme bavit o integrovaném informačním vzdělávání a ještě potom jeho dalším stupni a tam vlastně si o tom řekneme víc. Knihovníci. Když se vrátím k těm pedagogům. Oni řeší sami problém, že vlastně ten objem poznatků, který oni mají předat studentům, je obrovský. Je velký tlak na tom, aby nějakým způsobem změnili styl výuky, aby ta výuka byla taková taksi akčnější, aktivnější, interaktivnější, aby studenti dělali projekty, aby pracovali v týmech. Zároveň si řeší svůj vlastní problém, že musí pracovat taksi vědecky, musí mít vědecké výstupy, které potom se jim hodnotí. To jsou věci, o kterých jste jistě slyšeli. Takže jejich zájem je i jak osobní, tak i teda jejich zájem jako pedagogů na rozvoji informační gramotnosti je veliký a doufejme, že tedy budou mít tím i pádem i motivaci spolupráce s knihovníky. Knihovníci v té oblasti informačního vzdělávání, jak už jsem zmiňovala, vznikají nějaké nové pozice, jako je ten teaching librarian. Existuje pojem outreach librarian, za chvilku o tom budeme mluvit. Oni se snaží prostě zachytit co nejvíce skupin, takových těch, kteří prostě do knihovny nepřijdou, i takové jsou v rámci tedy akademické obce. Zaměřují se na konkrétní oblasti, takže to tam máme ten pojem subject librarian. Za chvilku budeme mluvit o té spolupráci s pedagogy, tam tady ty pozice jsou strašně důležité. Takže oni si hledají nový prostor, hledají možnosti spolupráce, snaží se opravdu jak si sáhnout ven z té knihovny a tu knihovnu propagovat, všechny ty vzdělávací aktivity, která ta knihovna dělá, prostě jak si oznamovat světu a získávat si své příznivce. Vedení vysoké školy řeší čím dál více ekonomické aspekty, vůbec jaksi vedení té školy a provozu té školy a zároveň důraz na kvalitní výstupy, jak výuky, tak výzkumu. Takže podle toho je třeba s vedením školy komunikovat a tím prostě přesvědčovat o tom, že ve chvíli, kdy bude rozvinutý ten program nebo systém informačního vzdělávání, tak to bude fungovat lépe. Co se týká těch obsahů, ty jsou vlastně jaksi základem, ale zase o nich všichni nejvíce víte. Všichni víte, jaké kurzy knihovny pořádají, co je vlastně obsahem těch vzdělávacích aktivit. Je spousta těch tradičních témat. Učíme, jak hledat v databázích, učíme, jak citovat, učíme, jakým způsobem hledat katalogu, jak si objednávat MVSky a podobně. Takže tohle jsou věci, které jsou běžné a o kterých dneska nemusíme mluvit. Stejně tak formy toho informačního vzdělávání, exkurze, školení, semináře, různé kurzy, za kredity, bez kreditů. Tohle jsou věci, které jsou důležité, ale zase prostě už stokrát dokola se o nich mluvilo a ty knihovny to mají zvládnuté a pracují na tom. Co je teďka aktuální, to je vlastně
najít nějaká nová témata. Ať už taková témata těch vzdělávacích akcí, které vlastně všechno zařadí do nějakého širšího kontextu, pomohou těm studentům pochopit, že to, že umí pracovat tamhle s tou databází a umí si vyhledat v katalogu a umí si objednat knížku, tak to všechno se dá spojit dohromady a jsou to vlastně jednotlivé kroky práce, řekněme, na nějakém projektu nebo na diplomové práci a tak. Prostě všechno jim tohle dát do nějakého kontextu. Stejně tak je naučit prostě nějakým způsobem kreativně a kriticky přemýšlet, psát a podobně. Řeší se tam hodně ty etické aspekty, to je teďka velmi takové aktuální téma. Často se ve vysokoškolských knihovnách objevují vzdělávací akce, které jsou mají téma, které vlastně zdáme vůbec nesouvisí s tím studiem. Fotografování, já bych řekla pletení, ale to už by bylo jako extrém, ale opravdu ta knihovna se snaží plnit, i vysokoškolská knihovna se snaží plnit svou komunitní funkci, to znamená poskytnout prostor všem těm svým uživatelům, aby tam prováděli aktivity, které tedy vlastně spadají do nějaké jako zájmové činnosti a tak, zároveň se naučili něco nového. Budeme o tom za chvilku mluvit o těch technologiích, ta knihovna vlastně slouží jako takové, v angličtině oni opravdu používají termín sandbox, jako pískoviště, kam ty lidi mohou přijít a vyzkoušet si technologie nebo prostě hardware, software, kterému se jim ten nedostali, všechno se tam mohou vyzkoušet a takovýmhle způsobem prostě nějakým se dál rozvíjet. Co se týká toho obsahu, vlastně takovým trendem je co nejvíce ušít každou tu vzdělávací aktivitu na míru té příslušné cílové skupině. To znamená, pro první ročníky dělám jiné přednášky než pro studenty, kteří začínají pracovat na diplomce, nebo pro doktorandy. Pro dálkové studenty učím trošku jinak, než učím pro studenty prezenčního studia. Používám jiné nástroje, jiné formáty a podobně. Takže tohle je věc, která je strašně důležitá. Je třeba vědět, že když prvákům budeme vykládat o tom, jakým způsobem mají hledat v databázích a vytvářet složité rešerční strategie, tak si z toho nic neodnesou. Oni potřebují vědět, existuje knihovna, přijďte a důležité nějaké komplikované věci vykládáme lidem, kteří třeba začínají pracovat na bakalářce nebo na diplomce. To je jenom takový příklad, jakým způsobem je to třeba opravdu ušít na míru, vědět, co kdo v které fázi studia potřebuje, co mu bude v tu chvíli opravdu užitečné. Jak už jsem nastínila, vlastně tomu obsahu by měla odpovídat i forma, takže ve chvíli, kdy učím vyhledání databází, tak by to mělo být malý pracovní seminář, že každý může sedět u toho počítače a prostě všechno si to zkoušet opravdu tedy naživo a prakticky. Jsou témata, která lze pojmout v takovéhle veliké učebně, jsou témata, která lze pojmout opravdu jenom nějakým online výukovým materiálem a podobně. A velmi aktuální začíná být zaměření na takové, já jsem to nazvala jako okrajové a rizikové skupiny. To právě má na starosti knihovník, který má tu pozici takzvaného outreach librarian. V angličtině to outreach, to je opravdu jako sáhnout ven, je to opravdu jako sáhnout ven z té knihovny a dosáhnout na skupiny lidí, které se do té knihovny opravdu nedostanou z různých důvodů. Nevědí o ní, nebo na ní nemají čas, nebo studují opravdu distančně a vlastně vůbec fyzicky se třeba v tom kampusu neobjevují. Nebo jsou to studenti, kteří mají problémy se studiem, prostě jen tak stíhají ty základní věci a do knihovny prostě je nenapadne vůbec přijít, nebo prostě je to jaksi mimo jako to, co je napadne zrovna udělat. Takže tohle ta knihovna musí zajistit, aby opravdu dostáhla na co největší skupinu lidí. A to informační vzdělávání jsme si mohli představit jako takovou síť, která teda by měla mít úplně co nejmenší očička, aby během toho studia jí nepropadl téměř nikdo. Aby opravdu každý byl nějakou aspoň minimální formou toho informačního vzdělávání zachycen a mohl z něj jaksi profitovat. Co se týká technologií. Technologie byly vždycky
jaksi tradičně využívány ve vzdělávacích službách knihovny. Vždycky se využívaly projektory a knihovníci perfektně tady uměli prezentace a takovéhle věci. Takže tohle je věc, která vždycky jaksi byla na pořadu dne. Trošku se v uplynulých letech se trošku proměnila ta situace, protože ze začátku knihovníci vlastně i učili práci s počítači, s výpočetní technikou, práci s nějakými těmi klasickými kancelářskými programy. To postupně vymizelo, protože studenti, kteří přicházeli na vysoké škole, tak tyhle věci zvládali a ty technologie se staly jenom nástrojem toho informačního vzdělávání. Velmi běžné jsou, když jsme mluvili o těch vzdělávacích a referenčních službách, tak jsou třeba virtuální referenční služby, takové ty, ptejte se knihovny formou nějakého chat, online chatu a podobně. Celkem zajímavá věc, která vznikla, kterou třeba právě znám ze Spojených států, kde oni dělají vlastně taková konzorcia univerzit napříč od pobřeží k pobřeží, vlastně konzorcia těch vysokoškolských knihoven, které vytvářejí nebo se spolčují na to, aby odpovídali na ty referenční dotazy, tím, jak vlastně je tam kolik 4 časová pásma, tak si, jak teda knihovníci na východním pobřeží jdou spát, tak to po nich přejmou službu další knihovníci v dalším časovém pásmu, tak asi to předávají, aby vlastně byli schopni třeba zajistit ty služby 24 hodin denně. A samozřejmě i ta masa, jaksi to know-how více knihoven je větší, než když ty referenční služby řeší jedna knihovna sama. Další celkem běžnou věcí už je zapojení těch prvků informačního vzdělávání do těch systémů výukových, které jsou na té univerzitě. Jako je Moodle, je Blackboard a podobně. Tady na Masarykově univerzitě je Moodle, používáte. No, takže že jo, knihovny do toho vstupují, já vím, že KISK má svoje tedy kurzy v oblasti informačního vzdělávání, takže tohle je věc, která celkem už je běžná a funguje dobře. Existují různé tutoriály, různé kontextové nápovědy ke zdrojům, rozcestníky, takovéhle věci knihovny velmi dobře umí, používají a naučili je tedy, nebo ty uživatelé se je naučili využívat. Jak jsem říkala, knihovna velmi dobře by mohla sloužit jako opravdu jako to pískoviště, ten sandbox. To znamená, teďka už se to, možná se to zažili už i v českých knihovnách, teďka je opravdu boom různých těch iPhone, iPadů a podobně, takže třeba jsou knihovny, které nakoupí 3-4 iPady, studenti, teďka zrovna v posledním čísle College and Research Libraries byla nějaká studie o tom, taková případová studie knihovny, která se tohle rozhodla udělat, nakoupili 4 nebo 5 iPadů, každý týden na ně nahrál nějaké nové aplikace, studenti si je mohli půjčovat, pedagogové si je půjčovali třeba na konference a podobně. Takovéhle věci tam fungují, takže ty technologie, nové technologie se opět stávají zase tématem, už nejsou jenom nástrojem, jako to bylo doteďka, ale znovu se stávají tématem a předmětem informačního vzdělávání, takže zase tam chodíte a v té knihovně se učíte o nových technologiích, jak je využívat. Zmiňovala jsem ty charakteristiky, tolik jaksi propírané a omílané charakteristiky té současné generace Y a nastávající generace Z. Jejich velmi důležitý je právě vztah těchto lidí, znáte to sami na sobě, vztah těchto lidí právě k technologiím, schopnost je využívat. Moje 4letá dcera teďka naprosto bez problémů si zapne iPad, prohlíží si tam fotky, pouští si aplikace, věci, které zase třeba se týma které já se učím a moje maminka s nima má problém, prostě některé ty věci nezvládne. Takže co tam je vidět, některé věci jsou opravdu v těch lidech, jsou, vyplývají z toho, v čem vyrůstají lidem, těm dětem vlastně současným, těm, které byly narozeny po roce 2000, se říká digital natives. Anglický termín digital natives se používá, protože ty lidi, ty děti vlastně opravdu, je to přirozené, jsou opravdu narozené do éry teda informačních technologií, obklopuje opravdu od prostě toho miminkovského věku. Takže tady ty charakteristiky je hrozně důležité
je hrozně důležité respektovat a ta knihovna by měla být schopná prostě udržet krok a poskytovat to, co ti uživatelé od ní potřebují. Samozřejmě existuje spousta hardwareových i softwareových řešení, které nám mohou pomoci při té výuce, které jí mohou ovlášnit nějakým způsobem, učinit zajímavější, můžu nám pomoct zapojit studenty. Já mám kamarádku, která pracuje jako právě učící knihovník na jedné univerzitě v Ohio a oni využívají při výuce takové, říká se mu clicker, každý ten student má takovou malou krabičku a ona jim různě dává otázky a oni klikají a takhle vlastně odpovídají, volí různé možnosti. Jí z toho vychází celkem zajímavé výsledky, takové statistiky, ty studenty to baví, dostávají různé odměny a tak. Jsou to hrozné drobnosti, ale myslím si, že jsou to věci, které dokážou ty lidi jako více zapojit, udržet jejich pozornost a tím pádem prostě i ten dopad toho, co ten člověk říká, je vyšší. Hledají se co zase nové komunikační kanály, všichni znáte na sociální sítě, Second Life, Facebook, všechny tady ty věci se začínají využívat i pro oblast výuky a samozřejmě ty služby, které jsou vlastně nepřetržité, ty studenti jsou zvyklí, někteří už prostě ve dvě ráno opravdu se začetovat s knihovníkem, který zrovna má službu a prostě žádat ho o informace a podobně. Takže tohle jsou vlastně ty trendy, jakým způsobem využít informační technologie v informačním vzdělávání. Mám tady jednu krátkou takovou případovou studii, která vyšla teď na konci minulého roku v časopise College and Undergraduate Libraries, který teďka, já myslím, že je dostupný v EBSCu, určitě Masarykova univerzita má přístup, takže jsou tam celkem hodně zajímavé věci právě z oblasti informačního vzdělávání, kdyby někdo z vás měl zájem. Jedná se o případovou studii tady z University of South Carolina, Upstate, to znamená, není to ta hlavní, a je to vlastně taková malá hříčka, tedy je to iPod nebo MP3 exkurze pro studenty prvních ročníků. Jak už jsem říkala, prostě ty studenty nějakým způsobem víc oslovit, než že si je teda posadím do takovéhle učebny a řeknu, jim tady knihovna otevřená od 5 do 8, nebo celou noc, nebo přijďte webové stránky ty a ty. Takže ty studenti dostanou MP3 formátu, exkurzi, kterou si nahrajou do svých MP3 přehrávačů, případně si půjčí z knihovny, iPod nebo nějaký jiný MP3 přehrávač. Vlastně si projdou takovou interaktivní exkurzi, kterou tady mají v sluchátkách, jim tam někdo povídá. Oni tam se to udělali formou vlastně konverzace studenta s knihovníkem a zároveň dostávají úkoly, které vlastně musí zodpovědět a odevzdají vlastně jako závěrečný takový úkol tady to je úvodní, vlastně oni tomu říkají jako úvod do library research, je to prostě úvod do toho, jak pracovat v knihovně. Takže takovým způsobem prostě ty studenti opravdu z tu knihovnu projdou, seznámí se celkem jako zajímavým způsobem s tím, co kde je, jak to funguje a vlastně musí už okamžitě vyřešit nějaké jednoduché úkoly, najít knihu s touhle signaturou a podobně. Takže kdyby někoho tady to zaujalo, tak vlastně potom, když tu prezentaci máte k dispozici, je tam i citace toho celého článku. Teďka se dostáváme k bodu, který já považuji osobně za úplně nejdůležitější. Je to vlastně spolupráce při tvorbě kvalitního systému informačního vzdělávání. Já už jsem naznačila tu spolupráci mezi pedagogem a knihovníkem, která je úplně klíčová. A pokud chceme, aby ten systém informačního vzdělávání, které na té naší vysoké škole zavádíme nebo vytváříme, koncipujeme, aby byl úspěšný, tak je to prostě nesmíme tohle opominout. Máme tam dva termíny, které zase jsou velmi důležité a se kterými, pokud budete studovat tedy anglicky psanou literaturu v oblasti informační gramotnosti, tak se s ním budete setkávat. Je to takzvaná Integrated Information Education a Embedded
Information Education. Ty české ekvivalenty jsou trochu takové ošemetné, integrovaný, jako prosím. Embedded je něco, co je úplně prostě jaksi vkořeněné, prostě vepracované do nějakého systému v téhle oblasti. V tomhle případě je to do systému výuky jako takové na té dané vysoké škole. Kdybych vám ty termíny měla vysvětlit, integrované informační vzdělávání je takové, že řekněme knihovník má možnost vstoupit do přednášky, řeknu jako konkrétní příklad, jsem jednou měla možnost na té zemědělské univerzitě, kde pracuji, vstoupit do přednášky informační systémy v rostlinolékařství. Takže jsem tam měla dvě hodiny v rámci toho semestru, kdy jsem jim říkala o nějakých o databázích a nějakých dalších zdrojích v tom oboru rostlinolékařství. Byla to jistá míra spolupráce, vyžadovalo to tedy komunikaci s tím pedagogem, ale ty naše party, pokud to tak mohu říct, byly zcela jasně odlišené. Prostě jednu hodinu jsem učila já, jednu hodinu učil ten pedagog, pak já a pak dokonce semestru už ten pedagog konkrétní. Ale bylo to už trochu integrované informační vzdělávání, protože bylo vlastně na míru té specializaci, na míru vlastně pokročilosti těch studentů. Vykládala jsem jim věci, které oni potřebovali pro zpracování nějaké své závěrečného semestrálního projektu a podobně. Takže takhle si představujte integrované informační vzdělávání. My bychom ale hrozně rádi šli ještě o krok dál a docílili toho, aby vlastně to informační vzdělávání se stalo takovou vlastně nedílnou součástí výuky každého předmětu, každé přednášky, každého cvičení. A ti studenti se za pochodu učili dovednosti a znalosti, které souvisí s informační gramotností, který jsme tady mohli úplně na začátku. To znamená, takový konkrétní příklad by byl, že ten pedagog a knihovník, pedagog přijde za knihovníkem, řekne, učím ten a ten kurz, chci, aby studenti se naučili pracovat s prameny všeho typu k tomu danému kurzu, aby zpracovali práci na základě rešerše, aby dobře citovali, aby uměli všechny ty výsledky odprezentovat, ale chci, aby to nebylo, že byste měl jednu nějakou přednášku, chci, aby to bylo přímo už v té výuce. Takže oni si spolu sednou a vytvoří třeba zadání toho projektu pro ty studenty tak, aby oni opravdu museli projít všechny ty kroky, které souvisí s tím, tedy s tou informační gramotností, s tím, že jsem schopen, tedy s tím mám zadaný úkol, aha, potřebuji si najít informace. Jaký typ informací, v jakém zdroji. Ano, vytipoval jsem si zdroj, musím vědět, jak s tím konkrétním zdrojem pracovat, jak z něj získat informace, jak zjistit, jestli ty informace jsou opravdu relevantní pro ten můj problém. Musím je umět interpretovat, nějakým způsobem pracovat do nějaké videa, do nějaké prezentovatelné podoby a to všechno eticky a dle všech pravidel, třeba citační, autorské etiky a podobně. Takže takovýmhle způsobem oni vytvoří to zadání. Ten knihovník může a nemusí do toho kurzu vstoupit, jak si on osobně, může být jenom takovým tím, jak si člověkem vzadu, který vlastně jenom pomáhá, jak si podporuje toho pedagoga a opravdu vlastně ty dovednosti, získávání těch dovedností souvisejících s informační gramotností je součástí prostě každého setkání mezi těmi pedagogy a studenty. Tohle je opravdu takový ten ideální případ, který je ale hrozně málo častý, protože je náročný právě z pohledu té komunikace, nutnosti té komunikace toho pedagoga a knihovníka. Vyžaduje to velkou přípravu od toho pedagoga. Samozřejmě je daleko snazší prostě těm studentům přednášet nebo jim dát přečtení svoje skripta nebo dvě nějaké učebnice, pak je z toho vyzkoušet, než třeba zajistit, že prostě oni si přečtou každý jiný článek, ale já ty články musím znát taky, když chci prostě hodnotit jejich práce, musím to všechno přečíst, musím hodnotit postup, jakým oni pracovali. Je to pro toho pedagoga tohle zajistit, je velmi náročné, ale ten dopad na ty studenty, na ty jejich dovednosti, se kterými oni odchází po absolvování toho kurzu, je neuvěřitelný. Takže
K tomuhle se prostě dosti třeba dostávat postupními kroky a chtěla bych, kdyby jste někdo z vás někdy nebo objeví ve vysokoškolské knihovně v pozici knihovníka, který tohle může ovlivnit a na tomhle může pracovat, tak abyste tohle měli na paměti. Velmi dobře funguje metoda, říká se tomu metoda buď advokátů, informačního vzdělávání nebo šampion nebo takových jaksi spojenců. To znamená, že třeba na fakultě, se kterou vy spolupracujete, je vždycky jeden, dva lidi se tam najdou, kteří jsou pro tohle nadšenci, kteří prostě vás budou podporovat, nechají vás ze začátku vstupovat do těch svých kurzů, pak třeba se dostanete až takové té pokročilejší fáze spolupráce nebo formě spolupráce, budou vás doporučovat. Já jsem tohle právě zažila s tím, jak jsem mluvila o tom kurzu s těmi rostlinolékaři, takhle to tam fungovalo. To byl kurz, který začal na jedné fakultě, na jedné katedře, a potom chodili studenti z jiných kateder a jak to, že oni tady to umí. A opravdu potom, jak si ze spoda od těch studentů i z jiných kateder vyšlo přání na to, aby tam podobné kurzy běžely, aby běžely i u nich. Takže takovéhle věci, jak si trvá to třeba několik let, ale stávají se. Co se týká, tedy jakým způsobem se tohle řeší teďka v současné době, třeba právě v těch Spojených státech amerických nebo v Kanadě, tam jsou, teda základ je nějaký aktivní ze strany té knihovny, aktivní budování vztahu mezi tou knihovnou a těmi fakultami, kterým ta knihovna slouží. Existuje tam pozice takového jaksi prostředníka, říká se tomu faculty liaison. Faculty v angličtině, asi možná víte, ale jenom pro jistotu, faculty tam neznamená fakulta jako u nás, ale faculty jsou ti vyučující. Takže faculty liaison je člověk, který vlastně prostředníkem mezi tou knihovnou a těmi vyučujícími. Často zase na těch jednotlivých katedrách nebo fakultách bývá takzvaný library liaison, tedy člověk, který je učený pro komunikaci s knihovníky, když třeba se týká akvizice a podobně. A potom termín, který už taky tady padnul, ten subject librarian, to je člověk, který v rámci své nějaké expertízy je zaměřen na třeba určitý obor. Takže jsou business librarian, law librarian, social sciences librarian, takže ti lidi třeba dělají rešerše v těch konkrétních databázích pro ten daný obor, nebo katalogizují, nebo zařizují akvizici pro ten daný obor. Takže ti potom samozřejmě mnohem lépe mohou komunikovat s vyučujícími, protože znají tu oblast důkladně. Společně tady vytvářet kurzy, zadávat projekty. Je tam velmi důležitá spolupráce i s dalšími součástmi univerzity. U nás to není tak běžné, ale v té Severní Americe jsou na vysokých školách, v těch kampusech, instituce nebo útvary, které mají název třeba, jak tam mám příklad Center for Learning and Teaching nebo Writing Center. To jsou takové taková poradenská místa, kam přijdete, třeba poprvé píšete nějakou velkou seminární práci a tam jsou lidi, buď jsou to dobrovolníci starších studentů, nebo jsou to pedagogové, nebo prostě odborníci opravdu, kteří vám poradí, jak si třeba rozvrhnout práci na tom projektu, jak to načasovat, jaké součásti by měl mít ten projekt a podobně, jak napsat esej. Esej, to je velké téma na amerických univerzitách, takže tady ty věci vám tam poradí. Center for Learning and Teaching jsem zažila na vlastní kůži v Chapel Hill a v Severní Karolíně, kde třeba pro doktorandy, kteří začínají učit, mají kurzy, jak učit, jak zadávat práce, koncipovat témata projektu, jakým způsobem hodnotit, jak zkoušet a všechny takovéhle věci. Takže spolupráce mezi knihovnou a tady těmi centry je také velmi důležitá a já se o ní zmíním za chvilinku v závěru, kdy se budeme bavit o takzvaných learning commons. Protože problematika získávání nových studentů je třeba ve Spojených státech opravdu otázka velkých peněz, tak ty knihovny, teda tak ty vysoké školy se snaží, aby získali co nejvíce studentů a používají k tomu často i knihovny, pokud mají nějaké jaksi reprezentativní knihovny, tak často navazují spolupráci už se středními školami, vozí autobusy studentů do toho kampusu, předvádím i knihovnu, knihovníci jim ukazují všechny takové ty vychytávky a perličky, které jim tam mohou poskytnout, aby je nalákali.
V té spolupráci jsem četla nedávno jeden takový zajímavý článek, který byl právě o projektu spolupráce knihovnice a profesora anglické literatury. Přesně bylo to na University of Houston. Přesně tam byla popsána, jakým způsobem došlo k té vůbec, jak vznikla ta spolupráce, jak tvořili ten kurz, jak knihovník navrhoval ty informační zdroje, společně zadávali projekt. A vlastně v každé té přednášce, každé tom cvičení, každý týden vlastně společně rozvíjeli informační gramotnosti studentů. Je to zase velmi zajímavá studie, takže tu citaci budete mít k dispozici. No a dostáváme se k poslednímu bodu, který zdánlivě vlastně není tak důležitý, řekli byste, stačí mi nějakou učebnu počítače a vlastně proč řešit prostory, jak mohou prostory vlastně přispět k nějakému stupni ke zkvalitnění informačního vzdělávání. Existuje pojetí, a zase, kdybyste hledali, našli byste spoustu článků na téma vlastně knihovna jako prostor pro učení, jako opravdu prostor, který podporuje nějakou tu aktivní přijímání znalostí a diskuze a podobně. Jistě znáte termín Information Commons. Existuje český ekvivalent informační náves, ale je otázka, do jaké míry se používá. V současné době se začíná objevovat termín Learning Commons. Někde to lidi používají, prostě to zaměňují volně, považují to za synonyma. Někdy se v tom článku dočtete, že vlastně je to jaksi přechod, kvalitativní posun od těch Information Commons k těm Learning Commons. Vlastně v podstatě vlastně to, je to paralela toho konceptu Information Commons, takže máte v té knihovně nějakou většinu, nějaká centrální oblast, kde jsou shromážděny počítače a skenery a tiskárny a všechno vlastně, co studenti potřebují nějaké práce s informacemi. A vlastně paralela toho jsou ty Learning Commons. Je to prostor, kde jsou různě situované, třeba takové učebny, studovníčky, místa pro týmovou práci, pro individuální práci a podobně. Takže tady ty věci zase je třeba znát. Ve chvíli, kdy se, a teďka je to celkem jaksi aktuální věc, v České republice se staví nové knihovny, je hrozně třeba využít tu příležitost, aby ti studenti a i teda vůbec ty uživatelé obecně, aby tam měli prostory, které je budou motivovat, aby do té knihovny přišli. Protože technologie, které knihovny v poslední době nabízí, i včetně všech vzdálených přístupů a podobně, vlastně nám někdy berou důvod, proč do té knihovny vůbec chodit. Spoustu věcí můžeme opravdu dělat od stolu, nebo i z postele, nebo já nevím, kde všichni jako pracujete v pyžamu a není třeba do knihovny vlastně jít. Takže spoustu těch článků vlastně řeší tu otázku, proč mají, jaký důvod mají studenti, aby chodili do těch knihoven a snaží se na to reagovat tím, že ty prostory otevírají, přizpůsobují je, prostě jsou takové variabilnější, přizpůsobují je potřebám těm studentům, které jsou velmi, jaksi, takové široké spektrum těch služeb, někdy teda těch potřeb, někdy si chcete opravdu sednout se skupinou kamarádů, řešit projekt, někdy se chcete někam zavřít, abyste se tam vzali jenom tu horu těch knih a studovali, někdy si chcete lehnout s časopisem pohodlně a strávit čas mezi přednáškami a podobně. Takže na tohle všechno ty knihovny by měly reagovat a často už i reagují, nabízejí různé typy studoven, od právě těch individuálních, odhlučněných, až po ty skupinové studovny. Hodně často bývá v literatuře zdůrazňovaný vlastně respekt různých stylů učení. Víte, už jsme slyšeli mnohokrát, každý se učí jinak, někdo potřebuje vidět, někdo potřebuje slyšet, někdo se to potřebuje zkoušet. Takže ta knihovna by v těch Learning Commons měla nabízet všechny nástroje, které prostě mohou pomoct. A většinou, jak jsem říkala, když autoři těch různých odborných publikací hledají odpověď na to, proč, tedy jaký důvod přivádí uživatele do knihovny, tak většinou si odpovědí tak, že vlastně ta knihovna by měla sloužit opravdu, jako měla by velmi posílit své komunitní funkce, vlastně spojovat tu komunitu akademickou, poskytovat prostor pro diskuzi a vlastně nějaký způsob upevnit pocit té komunity, která třeba pomocí jaksi vinou technologií se může tak jako individualizovat a odlišovat. A nedávno jsem četla hezký článek, kde vlastně závěrem bylo, že ideální knihovna je ta, která má vlastně
nepřibývají žádné knihy, respektive tolik, kolik knih přibývá, tak kolik zároveň ubývá, takže ten fond neroste a vlastně ty fondy jsou jaksi upozaďovány a ten prostor a ustupují a poskytují nebo nějakým způsobem předávají prostor těm lidem, kteří do té knihovny přicházejí. Zase vlastně na závěr už je zase jeden takový příklad na Purdue University, která je v Indianě, v Spojených státech. Jedna dílčí knihovna, je to konkrétně Management and Economics Library, rekonstruovala své prostory a právě velmi se zaměřuje na tvorbu těch Learning Commons. Oni zdůrazňovali ten přístup, kterému se v té anglické literatuře říká student-oriented nebo student-centered, tedy zaměřený opravdu na potřeby těch studentů, respektive tedy i ostatních uživatelů. Vytvořili Learning Commons, kterým říkají Learn Lab, jako laboratoř učení. A když se podíváte do té studie, jsou tam fotky, oni mají i na webu té knihovny, mají hezký takový prezentace, virtuální prohlídky a podobně. Takže to je opravdu jenom pro ukázku, že ta otázka těch, nebo ta problematika těch prostor a přizpůsobování prostor tak, aby byly co nejvíc motivující i v té oblasti informačního vzdělávání a rozvoje informační gramotnosti, že to není minoritní nějaká záležitost, že to je opravdu věc, která se řeší a měla by se řešit, neměla by se opomíjet. Takže pokusila jsem se vám teda přednést nebo představit ty základní koncepty a potom vlastně ty nejnovější trendy nebo tendence, které jsou a které ty knihovny, aktivity, které knihovny vyvíjejí, tak aby vlastně co nejvíc kvalitnily své programy nebo koncepce informačního vzdělávání. Je jak si opravdu přehršel inspirace různých případových studií, článků, takže pokud tohle je téma, které vás zajímá, tak opravdu pozorujte, čtěte, jezděte na konference, poslouchejte, diskutujte i v rámci tady, to jistě děláte, nepochybuji o tom, v rámci tady výuky, projektu, které řešíte. Hrozně důležité, já považuji, a snažíme se to dělat právě třeba na platformě té odborné komise IVIC, je právě sdílet si zkušenosti, nějakým způsobem prezentovat své úspěchy, ale i prohry, co se nepovede, aspoň ostatní už nemusí zkoušet. No ale hlavně se nebát zkoušet nové věci. Vy, jak budete přicházet do knihoven, budete trošku děsit tam své starší kolegy svým entuziasmem a nápady a touhami změnit, ale nenechte se odradit, oni většinou se nějak zlomí a většinou jsou potom rádi, to tak dopadlo. Takže já vám děkuji za pozornost, pokud já vím, že možná jsem povídala díl, než ne. Takže pokud máte někdo nějaké dotazy nebo komentáře, tak jsem s nimi a... Mám otázku, jestli to informační vzdělávání připadá, že je většinou zaměřené hlavně na studenty. A jestli knihovny vidí i třeba ty pedagogy jako cílovou skupinu případného informačního vzdělávání, třeba co se týče možností publikací a jak se jim daří sami sebe prodat těm hodným párům docentům a profesorům a nabídnout jim teda, my vás můžeme něco naučit, když jsme pouhý bakaláři nebo... To je výborná otázka. Já bych to řekla takhle, knihovníci je vidí jako potenciální příjemce informačního vzdělávání. Ve velké části však oni sebe tak nevidí. Takže to je ten výchozí bod, který je celkem problematický, ale myslím si, že je tam prostor pro knihovnickou diplomacii a takovou jako velmi mravenčí práci. Ale řeknu vám jeden hrozně hezký příklad ze své vlastní praxe. Dělali jsme přednášku pro prváky, byla to taková na té zemědělské univerzitě, paní profesorka mě oslovila, že má kurz úvod do studia, přijďte mi tam říct o knihovně, tak já jsem jim řekla základní věci o knihovně a vždycky se jim na závěr snažím říct něco, co je prostě jako trošku tak ohromí a zrovna v té době jsem měla nějakou velmi dobrou kolekci plno textových časopisů. Tak jsem ukázala, jak se během 4 kliknutí dostanou na nějaký článek. A ta paní profesorka, když jsem tam přišla na začátku, ona říkala, nezlobte se, nebude vám vadit, že já tak budu sedět a psát si do indexu nebo něco, tak já jsem říkala, nebude. A ona seděla, tak bylo to plátno, a když jsem začala mluvit o těch časopisech, tak ona jako se začala
jako pootáčet, za chvilku už byla teda otočená, koukala na to. A pak teda jsme si poděkovali a ona druhý den volala a říká, nezlobte se, to bylo hrozně zajímavé o těch plnotextových časopisech, to já jsem jako nevěděla. A tak přišla, já jsem to všechno ukázala, tedy v soukromí mé kanceláře, takže jako takovýhle velmi individuální přístup to vyžaduje. A od té doby je ona, co jsem já zmiňovala, takový ty šampiony a ty spojence na těch fakultách, tak ona je teďka jedním z nich. Jo. Takže tohle byla celkem náhoda, my samozřejmě se snažíme oslovovat, ale je tam prostě, je tam bariéra, já tam vidím velkou bariéru, vůbec jako je pro ně připustit, že něco se může od knihovníka naučit, že něco nevědí, takže největší úspěch máme s tím, že oznamujeme, že je nějaká novinka. Je tam není ostuda, že to nevědí, protože se s tím nikdy nesetkali, takže to přijde. A teďka je velmi taková nové, jaksi nová etapa, bych řekla, tím, že se klade velký důraz na jaksi výstupy výzkumu na vysokých školách, to znamená především publikace, tak knihovny v tomhle si myslím získávají celkem zajímavou pozici, protože oni knihovníci vědí, jak pracovat třeba s citačními databázemi, jak tomu pedagogovi poradit, který časopis, jaké jsou impaktované časopisy v jeho oboru, zároveň mohu moct ale vytipovat nějaký, který není teda ten úplně nejprestižnější a zároveň tedy nejmín snadný na to, aby do ní člověk jak si prostřednictvím všech těch impact faktorů a mediánů, my tohle třeba jsme schopni jim poradit. Takže tohle je zase další bod, na který oni se trošku chytají a za který přichází. Takže je tam široké pole působnosti a je to na dlouho, ale vidíme je jako příjemce tedy. Tak jestli už nikdo nic, tak já opravdu vám děkuji za pozornost a držím vám palce se vším vaším studiem.